Včera jsem to zkazil já, dneska ty divočáci, je to smůla, strachu to taky mrzí. Tím bych si nebyl tak jistý. Od začátku se mu nelíbilo, že se lesem vozej ty stavebniny. A teď se mstí. No voše, přibylé to. Ale ne, je snad trochu podivín, ale... Tak se přesvědčte. A jde zítra ráno s vámi do lesa Antoš a uvidíme. No jo, to se strača urazí. A tím jen dokáže, že mám pravdu. No, zkusit by se to nakonec mohlo. Potkali jsme se tady s vaším kolegou Antošem náhodou, tak jsem ho vzal sebou. Já vím, na kontrolu. Jestli chceš, tak odejdu. Cože? No ne. Třeba přijdeš na to, proč mě to nejde.